Takže hola ho, dobrý den dámy a pánové, tady Pír.cz a já vás zde vítám u 10. partu z naší herní série ze hry Prince of Persia The Two Thrones. Skončili jsme tam, kde předešlém partu, ale na rozdíl od předešlého partu jsou tady v tomhle partu provedeny dvě změny. Jednu můžete vidět teď, že se s váma zdravím u pozastavené hry, a to z toho důvodu, že prostě jsme v minulém díle skončili ve studní předku, tady tak se ta lokace jmenuje. A ještě taky jsme se proměnili v temného prince a než abych se tady vykecal, co vždycky na začátku mluvím, tak by princ určitě dozajista natáhl bačkory. No dobré, co tady krom toho můžete ještě vidět? Tak můžete tady vidět dole, tady dole send credits, což je přesný počet písečních kreditů, který jsme za tuhle hru sebrali, ale tohle číslo není úplně přesné, protože jsou zde i party, které se mi nepovedly, jo, takže to číslo není přesné, ale typuji, že když už máme přes 2000 nebo už pomalu skoro přes 3000 písečních kreditů, takže by už mohla být pomalu otevřena celá ta Artford galerie, no. No dobré, takže tohle by bylo o první změně, tady, že se s váma zdravím z pozastavené hry, a druhá změna, kterou jste mohli postřehnout i v mojich dalších dvou seriích, je tady toto. Microphone activated. Tak nadešel čas. Tambaya. Ano, dámy a pánové, je tady opět se mnou Picardus, můj kolega ze CycloidGames.cz, že jo? No, takže, jsem si tak říkal, jako že bych si mohl do těch mých sérií pozvat Picarda, už jsem to říkal ve Stranderu, už jsem to říkal v Blairwitch, jo, že bych si aspoň jenom za sérii mohl Picarda pozvat, a teďka mi to, čekal jsem na tady tenhle ten part, protože nám to vyšlo tak teďka zase tak krásně na potvoru na 10. part jako Prince of Persia Warrior Weeping, kde se mnou Picardus prolízal mechanickou věž, pokud si dobře pamatuju. Teď to bude stůl na předku a obtížností se to nedá srovnat. No, stůl na předku, jak říká Picardus, je to pro mě, nevím jak pro ostatní, ale pro mě je to opravdu asi nejtěžší pasáž za tady tuhle hru, protože nám před tady budou pastičky, málo nepřátel, žádné nadobky s pískem a jelikož se princův, teda ten lifebar od temného prince skládá jenom z písku, tak to bude trošičku problém, takže musíme si dát takový závod s časem, já si ještě zkontroluji, jestli jsem zapnul stopky. Tak dobré, já mám pozastavenou hru, dobré, neboj se. Jo, tak to je. Takže já mám zastavené stopky, teda zastavené, puštěné stopky a vydáme se teda dál, takže rychle s temným princem do pohybu. A já doufám, že to teda nebudu nějak failit a že nebudu nějak hodně zmatkařit, ale ještě taky mám tady trošičku, pro mě ještě trošičku higher difficulty z toho důvodu, že mi jaksi blbne myš, prostě mi vynechává pravé tlačítko myši, což je pro mě nejdůležitější klavesa nebo nejdůležitější tlačítko pro běh na stěnu, když mohl bych si to přenastavit, ale nechci hrát prince jenom na klavesnici, to by bylo takové trošku, nechci to měnit hned jako při konci téhle série, tak já to teda vydržím. To by se dělalo i dost dobře. Že co? Já tě teďka neslyším, bo tady furt musí mlít ten temný princ s princem, tak co jsi říkal ještě jedno? Ne, že jako to by asi nebylo moc výhodno. Kdyby to bylo, když měl Včko a třeba Lko nebo Včko. Jo, ještě bych se chtěl, dámy a pánové, omluvit možná za trošičku menší FPS drop, protože mě tady, jak jsem říkal, na tomhle s tom mojem extra shitu není TeamSpeak a prostě nějaká hra, ještě když potom frapsujete taky, tak to prostě není friendly jako s mojím hardwarem, no, takže bude tady trošičku možná mírné FPS dropy, tak se za to omlouvám, ale poslední part tady téhle série, typuji, že tady tohle je předposlední, teoreticky, ale poslední part by už měl být jako zase normální, tak jak jste zvyklí. Finálního bose si už užiju tady bez Picarda. A konečně asi nepřátelé. Takže rychle vyzabíjet nějaké, ať mám písky. A teďka to tady bude těžké, tady ty nejhorší potvoraky, kteří nemají rádi světlo, a tady prostě světlo žádné není. Maximálně světlo z jejich písku.
Tak a co ty tam zase děláš, Pikarede? Zase tam mastíš si míky, nebo co tam robíš dneska? No, train. Jo? Co Kerbal Space Program, ty si ho tež tam nějakou dobu zase mastil, jo. Tak... Jo. Tak jak, když tak nám vysvětlit, co to vlastně ten Kerbal Space Program je pro ty třeba, kteří nevědí. Tak bych to přirovnal takové lehčí simulaci vesmírného programu. No něco jako Apollo? Než Orbiter. No ne Apollo, můžeš tam si lítat na všechny planety sluneční soustavy. Takže nejenom na měsíc, nelítáš tam na ten Moon, nebo jak se to tam jmenuje. No to taky, to je první zastávka. Takže, ale takže... je to lehčí než třeba s Orbiter, to je takový, Orbiter je už takový hardcore. Pokud chcete něco mezi realistickým a takovým jednoduchším, tak Kerbal Space Programem ideální volba. Aspoň, že abych se snad poprvé za sérii modlil, aby tady bylo co nejvíc nepřátel, když nejsou ty nadobky. A nechce se mu cípnout a nechce. No. Tak já s váma zatočím. Mám tu řetěz, tak zatočím tím s řetězem a zatočím s váma. Já to tu s váma dneska pořádně roztočím, drahoušci, opravdu. Tak, hula hula s řetězem, tohle je moje hula hula. Hula hula. To bylo v Simpsonech, ne? Jo. Jander. Ruce vzhůru, gatě dolů. A jak si mám dát gatě dolů, když mám ruce nahoře? Tak zatancujte hula hula. Hula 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 hula. No. Jo, to si pamatuju. Tak. Tyjo, jako Indiana Jones tady s řetězem, teď se myslím, že tu se nechytne. Teď se mi to tu hryzlo trošku dobře. A zajímavé, slyším, v Blair Witchi si stěžoval, že slyšíš tu moji ozvěnu a já ji teďka tady trošku jsem tam slyším, když trošku zvýším hlas. Vůbec slyšet ta tvoje ozvěna teďka tady? Ne? Dobře. A další varka nepřátel, tak se mi to líbí. Výborně vezíre, to se ti opravdu povedlo, zamořit tady stoky. Počkat, musím vyzkoušet kombinaci. Jo, vidíte, toto jsem zapomněl na začátku videa zmínit, že se těšte na video, které vyjde po ukončení tady téhle série, bude to navazovat na... Jak na sérii Prince of Persia Warrior Weeping, tak i na sérii tady The Two Thrones. A o co se vlastně jedná? No tak jedná se o takový video seznam herních komb, které by se tady dali jako v té hře provést. Jako neříkám, že já tady ty komba znám všechny, určitě se jich tady dá v té hře provést víc nebo nějakými jinšími způsoby, ale tak. Já jsem udělal teda takové video, takže se těšte na konec téhle série a potom na jedno video. Ty vole, ale už je tu dost těch nepřátel, jako teďka už nepotřebuju. Teď už mám jako plnou nádrž, tak já nepotřebuju. Mám palivo doplněné, tak jako klid. Tak to nějak tam doběhneš. Jsem to hrál ještě poprvé na easy a to je děs. No jo, tak ale jako já to hraju na normál, jo, tak to bude trošku rychlejší, kamo. Ty vole, 20 FPS, to snad ne. To padá. A ne, nepadá to, furt je to stejné, ale jako, já doufám, že nejde do nějaké graficky dobré oblasti, jo, kde prostě mi to spadne na 10, nebo to už by bylo fakt strašný. Jo, jak jsem říkal v tom, jak já jsem říkal ve Strandedu, že stejnak jako, že se snad v budoucnu dočkáte už trošku méně jako zasekanějších videí, a to z toho důvodu, že mi možná švagřík doveze svůj trošku, neříkám jako nový, jako trošku svůj starší stroj, ale říkal, že to je opravdu lepší hardware, než mám teďka jako současně. Tak uvidíme. Jo. Jak jsem se ptal, jestli se mi tam třeba rozjedou Sims 4, jo, tak to říkal, jako že se mi tam rozjede s prstem v zadku, jo, takže... Tak jako uvidíme.
A teď jak si to vyložit, že? No, jak si to vyložit, jestli tak blbě, nebo jako, že to pojede tak dobře, že se budu až jenom v prdeli drapat. Tak jo, takže myslím si, že to, že první část tady téhle z té oblasti by mohla být za náma. A teďka nastává ta horší část, kde potom budu dobíhat úplně už s životami, které jsou úplně na malinké úrovni, takže pozor. Cirkošky mě nesmí sejmout. Jo, ale teďka úplně, teďka on si úplně užívá ten temný princ, že já prostě nemám nikde žádný zdroj vody a že já můžu chcípnout jako. Něco tady Thirsty mluvil nebo něco i přesto, jak tu hru mám stíšen, ty vole. Další teďka taky hryzanec trošku. Počkej, teď. Wow, dobré. Ručkuj. Ručkuj, protože tady je nám každá sekunda drahá. Ježišmarja, ty naše řeznické cirkošky tu jsou. Ne. Řeznické? Ty jsi tomu říkal vždycky řeznické cirkošky, takové ty pily, ty velké, ty kolce. No jo, řeznické. Zaskreslilo, tak jsem rozuměl zednické. Zednické, no. Zednická cirkulárka, proč ne? Zajímavé. Proč ne, že jo? No, počkej, ještě opatro níž, tak. Time is precious. I know, Prince Darky. I know, Darky, wow. A jo, ty aspoň, že tu jsou teďka nadobky ku konci. Aspoň ku tomu konci. Už si ke konci? No já už skoro budu dobíhat jako z toho, z té studny předku, už to vypadá, že to by mohlo být jako ku konci, protože ještě zajdu za dva rohy a už by to mělo být jako to, už bych měl být zatím konečně. Tak, tady teďka nejhorší pasáž, tady musím být rychlý, opravdu rychlý. Nori, dělej, jupe. Dveře. No, dobře, tak teďka bychom už měli být v pohodě. Teďka jenom už musíme sprintnout, trošičku musíme hodit sprinta. Ne, ty hňupe. Jak to je, se to zatáhlo tak rychle? A jo, no to ne, já jsem neslyšel zacpaknutí. Jo, branka, jo, to jsem zvládl snad i s předstihem. Jestli mu to teda zakřiknu, protože ještě se tu zdržím trošku. Vždycky mě to musí hitnout. A už mám červené, už se mi princ červenal, ale už jsem v tom, už jsem u mrtvolky svého otce, tady jsme svědky, jak chopí jeho meč. No. Jo, v pohodě, to bylo easy. A tady můžete vidět princového tatíka. Není mu opravdu vůbec podobný a hlavně když je princ černý. To si Šaraman určitě říkal, když byl ještě princ jako v kolípce. Ono je to černé, ona to měla s nějakým jiným reperem. To neví perem. To je trošku zaseknutá, ale ta... Teďka ta cutscena, nebo jak to nazvat? No to je cutscena. No cutscena, no je to takové trošku zaseknuté. Rávnou zařval no a on tam teprv potom otevřel tubu a... Jo, to máme v starém kompu, že byla běžná věc. No to je opožděné. Tak, už dávno se jako, no... Temný princ se už divil tady tomu. A mě by tež jako zajímalo, proč jako, jak se dokázal ten princ proměnit zpátky v normálního, když tam nebyla voda. Já to tam nějak, myslím, brečil. Že jsou zahopaný. Ty myslíš jako, že ze slz? Jo, myslím, že jo. Takže jo, máme novou zbraň. Sekundární, která nejde, dámy a pánové, vyhodit. A je to opravdu fajná zbraň tady na ten ty potvory. Protože jednou po nich machnete a oni chcípnou. Takže máme teďka zbraň neomezenou, takže to není žádný cheat nebo hack, že se nám ta zbraň nepoškozuje. A ještě svítí.
No, však já říkám, že to je dobré na ty potvoraky, bo je to jakoby světelný meč. Sorry, jestli klaním trošičku na... na kvality světelného meče ze Star Wars, ale tohle by tomu se by tež dalo říct světelný meč, protože to svítí. Tak ještě někdo, nějaký, někde nějaký srač? Ne. Tak a tady stejně jako ve Warrior Weapon máme... Má ten meč tendenci, že umí rozbíjet stěny. Že jo. Tak. Akorát, že místo toho, abychom zmačkli jako levé tlačítko myši, tak je to tady nastavené na Ečko. A teda pokud si to, aspoň teda pokud si to nastavíte, a hele, jo, počkej, tu někdo neviditelný. No super, neviditelní nepřátelé ve tmě. Už jsem fakt viděl všechno za tuhle tu hru. To víc si můžeš prát. No co víc si můžu přát, ještě vezíra. Tak kde je ten hajzl? Tak tady máme sendkreditovou truhlenku, takže tohle si vezmu. Vy jste asi hodně truhlí lapaní, že jo? Dozak je na mě moc jen na čas. Že co? Že to zase na ně šváni na tu věž, že to není to moc příjemné. No hlavně ten poslední live upgrade, ten mi dal zabrat, hlavně když jsem točil jako ten desátý part, jsem myslel, že ho budu točit bez tebe. Nakonec jsem teda s ním počkal a já jsem se dostal přímo tam do té pozice. A jako nechtěl jsem jako říct, že jako že ne, dámy a pánové, sereme na to, nebudeme mít jeden live upgrade. To já nechci. Teďka se prostě hol budu muset snažit. Ty ten neviditelný nepřítel vypadá jak nějaký vodník, ty jo. Vodník. Taký zelený, škaredý. Šišatý, Brekete. Ušatý, plešatý, plesnivý. Počkej, kam teď? Jo, počkej, tam je hrana, tu jsem neviděl. Ježiši Kriste! Pitomé míšítko, pravé. Neříkej mi, že já budu muset tu hru ovládat nakonec na touchpadu. Na touchpadu? To by se debilně ovládalo. To je ano. No. Si pamatuju, jak jsem jednou, myš v, jako v prdeli úplně jako rozbitou. A musel jsem na chvilku vovkovat na touchpadu a to je teprve sranda, kamo, to je sranda. No. To je sranda, teprve. To je ono. Jo a ještě když teďka jsme načali to vovko, tak až budeme, až budu mít ten kompo od švak říkat, tak jsme jako s Picardem tak dumali, že bychom třeba mohli někdy na Cycloid Games třeba udělat nějakou herní sérii z Vovka, takže pokud byste někdo měli zájem, jo. Tak jako klidně jako řekněte, ať jako jíme, jestli by se teda na to někdo díval a jestli bychom na to nenazbírali nějaké zbytečné hejty nebo tak. A když tak jako nevím, Picard, za co bychom teda hráli, kdybychom měli tu sérii? Já nevím. Hordu, Aliance, co bychom byli? Já nevím, že by byla Delphovi. Já bych byl Bladov, protože to byla první rasa, na které jsem ve Vovku začínal, i když jako já nejsem teď žádný expert na Vovku, já to hraju asi, no já to hraju, nebo možná oba to hrajeme snad teprv roga půl, ne? A ještě jsme jako tam... To už je tak dlouho. Co? To už je tak dlouho, no tak ale hrali jsme to někdy jako, jako je to roga půl, co mě k tomu dokopala kamoška ze 3D a potom jsem k tomu dokopal no, já tebe, takže jako, takže respektive no. Ano. Wow, teď tu něco jakoby se zřítilo, nebo prostě teďka tady letělo kus hlíny, nevím sice odkud, nějaký obřík Petřík asi tam do něčeho vrazil nebo něco, a byl nějaký mírný důlný otřes. Temného prince už na nějakou dobu neuvidíme, co? No, neuvidíme, ale uvidíme ho až po... Já jsem zaspoileroval, po vezírovi ho uvidíme. Ale to nebude žádný takový prostě, že na nás bude šenovat s tím řetězem, to prostě budeme procházet nějakou svoji duševní sférou, nebo jak tu oblast nazvat. Jo. Nebo jak to bylo, mental realm, jak bys to ty přeložil, jako tam tu lokaci? Mental realm? Královský, ne. Duševní sféra, ne? Nebo něco takového? Duševní. Nevím, takové. Myslím, že to je přeložené. Ah, Ježišmarja.
Tady trošku se to začalo trhat, ale to už se mi trhalo i předtím. Tak já doufám, že to nebude jako nějak extra lagostní. Že to bude mňamozní aspoň trošku. A kontrachvat. Další kontrachvat. Hele, další fontanka. Je, tu jsem dlouho neslyšel. Kadilínu. Ježíš, proč se ten princ furt tak otačí jak debil? Ho chci furt namířit na tu fontanku, on furt cuká dozadu a otočí se na mě. Já nebudu pít! Já to tati nebudu pít, nebudu! Má takový, má takový syndrom, že furt si myslí, že za ním někdo stojí. Tež ti to robil kdysi? Ne. Mě jenom skákal tam, kde nemě. No. Taky to tak končilo. No. Tak, tady máme... Jožuž Maria, otoč se k té stěně, ty hňupé. Do kolečka, to už tady se s tím setkám po celou hru a poprvé mě chytl rapl tady. Ježíš, co s tím je, kurde, furt? Tak, radši zpomalíme. Tak, dobré. Počkej, se smál, nebo co to byl za zvuk, protože já to mám zase stišené, tak mi dělá trošku někdy problém rozeznat, co patří ku hře a co patří ku tobě. Další parchanti. Co ten tu vás mluví, princ temný? Já myslím, že jsme se ho zbavili už. Co? On tu mluvil, lead them into the light, strike when they are blind. No, nevím, jako co to mělo být. Nevím, možná budeme něco s tom lítovat. No ale tak jako... toho jeho prokletí jsme se zbavili, už to byla poslední... Poslední proměna, kterou jste mohli za tuhle tu sérii, dámy a pánové, vidět, takže jste si to mohli užít. A myslím si, že snad žádný fail tam nebyl. Teď se, nemluvím o fail, ale teď jsem malem to udělal fail, já to musím tady vyskočit na tu tyčku, já nemůžu se s ní. Tak počkej ty vole, kam mám jít? Jo, tady, aha. Trošku blbě jdu, no dobré. Tu zas byl zvuk. Fail! Tak co to tu? Jo, to si pamatuju. Tohle si pamatuju. Tady se nám to furt bude vysouvat a zasouvat. Tak. Vysuň to. To bylo tak, tak. Tak. Ještě ten tu? Tak, dobré. Ne, čokly tu jsou. Jezus Maria, ty už buď potichu. Ty už buď potichu, temný princi, já vím, co se tu stane. A ty sidí někam brečet do kouta. Já jsem tě odbrečel. Já jsem tě odmít. I am not interested. Ještě, že temný princ je na mě mafián. Že to by skončilo špatně. Že co? Ještě... Ještě temný princ není mafián. No. To by dopadlo hodně špatně. No, ví to kazeta, že? No. Jak by řekl Peťan? Ví to kazeta a Joe Barbarka. Ne Joe Royberka by se dělo líp. No. Tak. Hej, já budu rád, až budu tady z té oblasti. Vážně pryč, protože tady to je trošku mírně lagy, trošku. Tak. Ale vypadá to, že už míříme někam do pryč. Ej, nedělej kombo, ty hňupé. Do pryč. Tak. Ty jedni vypadají, ti nepřátelé, jako vodníci, druzí zase vypadají jako stromovous. To víš, ne, kde bylo stromovous. Ricarde. Co? To víš, ne, kde byl stromovous. Jo, to je na to.
To ještě znáš, ne? Jako Harryho Pottera, kterého neznáš vůbec, ne? No, Harryho Pottera. Henry Proper. Je, tak Henryho Propra znáš, ne snad? No to je. To ještě znám. O, dva na jednou jsem se odrazil. Ne, proč ty ses nezabil? Ty hňupe. Kočičku mícinku. Cicinku mícinku znáš, jo? Už ty se posrali, co dámy a pánové, ale pro zraní vám tajemství, byl jsem to já. Dobrá parodie na Harryho Pottera. Kdo urval zachodový prtínko? Koho detektor lží pozná, trestem mu bude tady kolega Rumcajs a Cicinka Micinka. Ty vole. Tak, já bych už chtěl končit, já jsem zase zpátky, já jsem se akorát dostal o patro, víš? Tak. Co? To jsi říkal... Slyšel jsi? Ne, neslyšel. Něco tam jako zabručelo, ale nevím, co to bylo. Kočička, mícinka. Jo, cicinka. No tak pusť to ještě jednou, já jsem to neslyšel. Chce být krmením pro kočky, že? Radši se ti to krmení pro kočky. Slyšel jsem jenom krmení pro kočky, nebo ještě to neřek? Já jsem slyšel jenom to krmení pro kočky, tak možná to slyším potom. Ve finálním výsledku. No jdu pryč, sice ještě tam byl jeden, hňup! Proč neskáčeš tam, kde máš? A to je neviditelný, hajzl. No, kašlo. Co? Nevím. Jsem myslel, že jsi něco říkal teďko. To. Tak. Počkej, tady... Ne, tam to nevede, protože tam to je zasypané. Jo, tady sloupek. Hej, ty, já už chci osud pryč, pane bože, to je strašně zasekané tady ta oblast. Tak, jeden pes, druhý pes odskočil, je chytrý. Tak, hovado. Já ti dám. Nebude žádný písečný příživník, kdyby tu byli komunisti, už dávno sedíš. Dva. Aha, já si říkám, proč to nerozbíjí. Tak a teďka to už je také o ničem, prostě ten fight, prostě jednou do nich machneš a jako je po nich. O, dlouho jsem to nevěděl, žádný slow motion. Slow motion move. A takhle jsem nechtěl. On tu zeď prostě nerozbije, dokud byl k nepřátelé. Už se napřahoval a nakonec si to uprostřed napřahu rozmyslel. Ne, tati, já to nerozbiju, radši rozbiju držku tady někomu jinému. To je nějaký jeho komplex prostě. Hej tyjo, ne, tohle asi nebude předposlední part, tohle bude předposlední asi. Já si to šplhání nechám až na to. Až na někdy asi jindy, protože možná to bude trošku delší. Já totiž tu mám zapnuté ty stopky a jak tak na ně koukám, tak už se blížím na 30 minut. A než abych tu věžbu šplhal, tak by to dopadlo jako Blair Witch. Jo? Máme dvojpart natočený, zatím je uploadnutý teda jenom jeden, který jsem uploadnul před vydáním tady tohohle partu. Takže... A dohromady ten part měl asi hodinu 15 minut a já nebudu hodinové video nahrávat na YouTube, to by se... Render a i YouTube podle mě tady na tomhle tom kompu zbláznili, pozor.
Ne, ty hňupe, odsekni se! Je debil, on tam stojí a tu mačkám jak idiot tu klavesnici. A prostě nic. Jako idot? No, idot, idot. A koukám, že už se dostávám někam do paláca. Tváří se to tu tak, že už to by mohlo být trošku civilizovanější. No, civilizovanější, tady civilisti opravdu ještě nebudou. Civilisti jsme zachránili venku a ti nám tam bojujou proti té písečné armádě. My se tam morgujeme. No, v čele s jejich hlavním komandérem, takým tím staříkem, Old Man, nebo jak se jmenuje, že? No, ale že to je ten z Warrior Weeping, ten Old Man? Ten, co byl v tom snu, jakoby, na začátku. Musíš se vydat na ostrov času a tam pobít Kailinu, teda ještě císařku, teda ještě nevěděl, že to je Kailina. A jsme v kuchyni, Ježíš Maria, ty, vás jsem tu nechtěl, stedfordské paničky a stíny. Ostrov stín. Tak tě asi vaří hodně. Ty stedfordské paničky. No, to jsou paní kuchařky. A to jsou sexy kuchařky, jak tady vrtí těma břichama. Vaše hula nic nezvede vlastně. Hula se vyplatí, když mám řetěz, ten už mít nebudu tady. A pro vás, ten by vám neublížil. Okay. Počkej, co to tu cinká furt? Jo, tam je ještě jeden. Co tady je, co to tady je za krp? Čekáte na Santu Klause nebo na dědu Peršana nebo co? Děda Peršan, už ho tu vidím. Teďka tady princ bojuje. A teďka někdo najednou hou hou hou, nebo Allah Akbar hou. Ty vole, on si tu seno ten s tím bude hrát na kočku a myš, to snad není pravda, hovado už, mi dej pokoj. A nebo ti hodím do peci jako Babu Jagu. Můžeš vytásit nožík a napíchnout dědu jako Peršana potom. Mrazničku. Že co? A babičku mrazničku nahodil. Babička mraznička, no. Ne, tak to by musela být babička Peršanka v tom případě. Babička Peršanka. Děda Peršan. No. Jo, poslouchej, ale teďka mi napadlo, když oni tady mají toho svojeho Alaha, ti Peršani nebo Iranci, nebo co to tam vlastně je dneska za cirkus. No. Tak kdo tam je u nich ďábel? Nevím. Rataš. Rataš? Já nevím. Tož ty idiote, máš to kousek od sebe, to fakt nenatáhneš ruku trošku ze šikma, aby ses tam zapíchnul na to, ty pichal, ty dane pichelote. To je taky z tvojí hlavy, Picarde. A já vím. Don Pichelot. A ještě nám někdo konečně, nebo nekonečně, jakože Picardovi někdo pochvalil jeho nápad, že se mu líbí Outro Screen ze Cycloid Games. Tam to Stargate Outro. Jo. Bo z tvojí hlavy, Picarde, váš si to, že ti to někdo pochvalil. Já vím. Mě by nenapadlo udělat něco takového. A jestli se jako ptáte, jak jsme to udělali, tak jsme to udělali pomocí Garry's Modu. Jsme si stáhli addony do toho a už to bylo. Vidíš to, Garry's Mod bychom tež mohli někdy udělat. Když to už jsme říkali v sérii Samovi First Encounterovi a furt jsme to neudělali. No, to už je druhým rokem. Druhým rokem, no. No tak ty, já se na tebe nepřipojím a když já hostuju server, tak se dopak totálně seká, bo můj kom nezvládá hosting server. Tak jo, takže Secret Passage. Tak pokud se nepletu, tak tady by měla být ještě jedna fontanka. A tam by už měl být potom vchod ven na terasu do té věže. Takže tam se asi potom, dámy a pánové, s váma rozloučím. A s tebou taky, Picarde, a potom už si tu hru dokončím sám. Jestli, já nevím, zkusíš urobit, teda, já nevím, chceš potom být někdy, až bude třeba někdy 10. part z Half-Lifeu, že by ses tam objevil zase? Třeba. Jo, jednou za sérii prostě tohle musíme dodržet. Už jsme to nedodrželi v Nightmare Houseovi, potom jsme to nedodrželi ještě, že jsme to ještě nedodrželi. AVPčku, no AVPčku je pozastavené. A tak mám v plánu rozjet AVPčko 2. Tam ani nevím, kde jsi. No, dobré. To si řekl.
Na to mám krásné spí. Na to, jak jsem se vždycky bál, co je na stropě za dveř. Tak jo, takže jsme v té lokaci do Lower Tower. Takže tady se s váma rozloučím, takže pokud se vám tady ten part líbil, tak nezapomeňte dát like nebo zanechat komentář. Nebo pokud se vám tady ten part líbil až tak hodně, tak klidně můžete dát i odběr. Já budu jen rád. Takže jo. Já taky samozřejmě děkuji za sednutí a tobě taky, Picarde, že ses tady už po třetí se mnou objevil. A takže asi takhle a u dalšího partu tady na Prince nebo na něco jinšího se mějte zás příště krásně. Mějte se. Tut de la frut. A nebo ještě ze Cycloid Games. Maslo.